Krásný energický den, vítejte u dalšího videa kanálu Electrodead. Tentokrát je mým hostem, který jsem oslovil, Radek. Je to úspěšný autor YouTube kanálu Akcelerace videoblogy. Já jsem ho požádal, jestli by se mnou neudělal tenhle rozhovor. Tak děkuju za pozvání. Já teda nevím, jestli jsem schopen něco ti říct k elektromobilitě, protože ty a diváci kanálu Electrodead jako daleko více znají a vědí o elektromobilitě než já. Ale my se nemusíme vlastně bavit o elektromobilitě. Máš nějaká témata? My se budeme bavit o autech, o životě, o životním prostředí a o podnikání. O podnikání můžeme taky něco. Dobře, tak jdeme na to. Sledujete kanál Electrodead o radosti z elektromobility. Ahoj Radku, kdy do toho života přišel první impuls, že jsi se rozhodl svoji vášeň pro automobily přenést do videa a začít točit akcelerace videoblogy? To je dobrá otázka. A já si myslím, že úplně první impuls vzešel z nějakého testování jednoho auta, které jsem měl půjčené, když moje auto bylo v servisu. A já jsem tam dal nějak GoPročka, jsem přilepil a zkusil jsem prostě k tomu autu něco říct. A ta myšlenka byla taková, prostě začít dělat jakoby lidem trochu radost v tom, že budu pro ně točit nějaká auta, která jsou nedostupná úplně. Jako. Takže tenkrát to byla, to si pamatuju, to byla BMW řady 3, 335D. A já jsem tomu natočil video. Přičemž na tom videu jsem nechtěl být vidět, takže jsem měl kapuci. Jo, prostě a bylo to šílené. A hned jako komentáře byly prostě sundej si příště kapuci, takže potom jsem se už jako přiznal, že jsem to já a točil jsem dále. Ale ta myšlenka byla prostě opravdu, ať to zní frázovitě, dělat lidem radost. Opravdu se snažit natáčet. A proto vlastně ta videa, která jsou, nebo ta auta, která jsou v těch videích, jsou většinou luxusní, sportovní, unikátní něčím a podobně a právě, že ty lidi na to nemají možnost třeba dosáhnout nebo nemůžou se to někde odzkoušet, tak aspoň prostřednictvím toho videa jim to jako ten zážitek předat. Jo, tak to byla taková myšlenka toho. A když jsi u toho zážitku, co bylo pro tebe vlastně největším zážitkem svezení se v autě? Ty už si máš asi 105 videí, co jsem koupil dneska. No. Tak co bylo to, které tě úplně nejvíc jako zaujalo? No, víš co, to jsou takové ty nejtěžší otázky, jako, víš, které auto mě nejvíc zaujalo, tak to je fakt jako těžké odpovědět. Protože každé to auto mě zaujalo něčím, jo, a teďka vzít nějaký the best, tak samozřejmě, jako, já bych řekl, že celkově asi nejkrásnější auta, která jsem testoval, byla ta italská. Jo. Takže Ferrari, Lamborghini a tyhle ty auta prostě... A hlavně auta, která jsou nějak spojena s mým mládím. S tím, že jsem prostě někde, když jsem byl malej, tak jsem měl prostě to Ferrari někde na nějaké výstavce. A najednou to člověk vidí jako v reálu. Ale úplně bych řekl, teďka jsem se na to vzpomněl zrovna, když to řekl, tak úplně asi nejvíc mě zaujalo Lamborghini Diablo. To teda, to byla nádherná placka, když se to člověk vidí jako v reálu a má doma několik modelů 1:18 a potom to vidíš jakoby v realitě. Tak to asi myslím, že to je ten top, ta hranice teďka, co mám. No. Prosím tě, jak se tady do těch placek se svými 2 metry soukáš? Blbě. Já se do toho prostě těžko soukám. A Lamborghini Diablo jsem nemohl ani řídit, byť možná ta možnost tam nějaká byla, ale nemohl jsem řídit, protože to bych neujel ani 2 kilometry. A, protože to bys tam byl opravdu stísněný v tom? Ano. Tam to prostě bylo, nohy špatně, už se dotýkali volantu a nemohl jsem se ani dotknout skoro té řadící páky, a protože jsem měl takhle pravé koleno už u ní a těžko bych zařadil vůbec jako rydničku, když tam je italské řazení, takhle dolů. Ale zase na druhou stranu se mě hodně moc překvapilo. Ty nemáš takovou totiž proporce toho normálního Itala, že jo? Ne, nemám. nejsem Ital. Takový ten Ital. Ale co mě hodně zaujalo, byly Ferrari. Tam teda do všech Ferrari, kromě 348, tak tam jsem se vešel úplně perfektně. Místo nad hlavou, místo na nohy. Takže Ferrari dělá auta i pro vysoké lidi, takže kdybyste si chtěli koupit Ferrari tak, a měli 2 metry, tak rozhodně bych doporučoval, nebo kdybyste si chtěli koupit Supersport, tak rozhodně bych doporučoval jít do Ferrari první. Lamborghini to udělají a potom se teprve ptají, jako kolik ten člověk má centimetrů. V jakém autě, Radku, sedíme a čím vlastně sám jezdíš? Já totiž bych nerad, já jsem na tohoto otázku přemýšlel, jako, že bych ti to řekl jako úplně na rovinu všechno a ve zkratce. A nerad bych, aby to vypadalo, jako jestli něčím chlubím. Jo. Takže čistě fakticky, tohle to, v čem sedíme, Audi SQ7, to je můj miláček, se kterým jezdím na dlouhé trasy a ve kterém vozím rodinu. A pak je tady R8, Audi R8, kterou mám na víkendy,
tak tam mám takový jako mix, že vlastně přesednu z jednoho, kde mám hodně místa, do druhého, kde mám málo místa. Ale užívám si to víc z nějakého důvodu. A potom mám hybrida. Tady, tady na kanále Electrodead, tak musím taky říct, že mám hybrida. Já jsem koupil v roce 2017 manželce BMW 330e, se kterým jsem taky hodně spokojený. A byť něco tam zlobilo, ale jako jinak jsem spokojený s jízdou a s tím, jak funguje. A pak ještě poslední auto, co mám, tak to je Volkswagen T-Roc, který jsem koupil svému tchánovi k Vánocům jako dárek, protože už měl hodně dlouho nějakou starou Fabii, tak jsem koupil auto. No, tak to je tak. A musím říct, že ten setup těch aut mi teďka vyhovuje úplně maximálně a rozhodně bych neměnil dneska. Teďka bych jako neměnil. To jsou značky, Audina je asi značka, na kterou máš slabost, že jo? No, jo, mám slabost na Audi, jestli to chceš jako trošku rozvést ještě, tak mám slabost na Audi, protože jednak já si myslím, že jako lidi formuje to, co měli v mládí jako Angličáky. A já jsem měl Angličáky Audi. Já jsem měl nějaké ty Audi 100 a potom jsem měl tu S1 Quattro s tím, ještě tou reklamou na HB cigarety a tak. A první katalog, který jsem dostal, automobilový katalog byl od mého táty, který jezdil za svými vynálezy a patenty, jezdil po celé Evropě a on mi dovezl ze Švýcarska mi dovezl katalog Audi. A tam byly ty osmdesátky Audiny, stovky, ty kabriolety a tam stála vždycky slečna u toho. A, no, já jsem z toho úplně unešený. Takže to bylo něco, co mě asi sformovalo do toho, abych se více zajímal o Audi. Stejně tak, a zase berme to jako faktum, jako chlubení, a stejně tak jako můj bratranec, když mi koupil nějaké fejkové Breitlingy, tak od té chvíle prostě mám slabost pro Breitling a sbírám ty hodinky Breitling. Takže to je něco, když tě něco sformuje, tak potom to jako... Takže kdybych měl Bavoráky nebo Tesly, to ještě ne, a kdybych měl Bavoráky, tak prostě zase třeba jsem na BMW, ale to Audi mě prostě jako oslovilo. Líbí se mi ta historie, ta tradice, ty sportovní úspěchy a vůbec ten původ té značky, čím si prošli a tak dále. Jedno z posledních videí tvé, že jsi sednul do téhleté SQ7, jestli to říkám správně, udělal si test, že jsi jel napříč republikou na jednu nádrž, jo, a podařilo se, koupil jsem, že jsi měl 6,2 tuším spotřebu, 6,4 spotřebu na 1120 něco kilometrech. Ok, jo, je to tak, no. Tam to bylo prostě o tom, že jsem dělal 100 000 jako nějaký videoblog, kdy jsem prostě řekl, jasně to auto funguje, nebo jak funguje a co jsem, s čím jsem spokojený, s čím ne. A dal jsem takovou typovací soutěž, že pojedu z Aše do Ostravy a potom zpátky do Aše a projedu celou republiku. Tak to byla taková nějaká výzva, kterou jsem si tam udělal. No a splnil jsem to a byl jsem rád, že jsem to splnil, protože já nevím, jestli jsi to viděl, a na konci jsem měl 20 km dojezd jako, a to jsem teda říkal, jako, ještě jsem to splnil. A celkově ten nájezd byl asi 1600 km, protože já jsem se musel dostat do toho Rozvadova na ten bod A. Jako, jo. Takže fakt jsem byl unavený potom, ale byl jsem rád, že jsem to dal, protože ten videoblog, a to jsem tam i mimochodem říkal, ten vlastně nebyl kvůli Audi nebo kvůli vyloženě, že bych tam potřeboval všem ukázat, jako, ale bylo to i prostě nějaké moje informace o tom, jestli prostě to dokážu nebo nedokážu. No a s jak lehkou nohou si potřeboval jet u toho? Ale já jsem nejezdil vůbec nohou, já jsem to měl na tempomatu a ten tempomat si přesně určuje, kolik bude dávkovat paliva. No, takže. A i ta SQ7 má nějaký jako ekorežim nebo nějaký jako range režim, kdy vlastně jemně dávkuje ten výkon, jo, tak aby byl ten dojezd co nejdelší? Jo. On vlastně, někteří lidé si myslí, že má odpojování válců, to co nemá teda, pořád 8 válců jede. Prosím tě, co to je vlastně za auto? Co je v tom za motor? Za motor. No tak, jak jsem teďka napověděl, 8 válec, naftový 8 válec, 4.0 TDI, který má dvě turbodmychadla a jeden kompresor. Takže má elektrický kompresor, je tady jedna, respektive dvě palubní sítě. Jedna je 12V, druhá je 48V a díky té 48V se právě může roztočit ten elektrický kompresor, který dá ten prvotní impuls. Takže to auto má 435 koní, ale důležitý je ten kroutící moment a ten je 900 Nm při 1000 otáčkách. Takže lehce nad volnoběhem máš k dispozici 900 Nm krouťáku.
No, takže... Jak to je, když jsme u akcelerace videoblogy, tak jak takové auto akceleruje potom? Aha, no dobře akceleruje, dobře. Jako 4,8 na stovku, 4,8, 4,9 v té verzi ve 7 místy. No a když mi o tom takhle mluvíme, tak zrovna včera jsem byl na akci Parky a Káry a tam teda jsem porážel hodně aut, takových těch sportovních. Na prvních 400 metrech, samozřejmě potom už ta velká karoserie jako je nevýhoda. Ale ten prvotní impuls, jak to dostane, tak to, to člověka opravdu jako zarazí do sedačky jako docela hodně. No. A tohle ten vůz má taky launch control? Má to launch control. No ale ještě jsem se chtěl možná vyjádřit tomu, k tomu ekorežimu tady. Tak tady je vlastně režim, který se jmenuje Efficiency. A on vlastně odpojí jednu vačkovou řídel. Takže on vlastně to jede na jednu vačkovou místo na dvě. A samozřejmě stlumí nějak jako tu zátěž na klimatizaci a lépe dávkuje palivo, takže já jsem vlastně celou dobu jel na efficiency režim. Ale musím říct jednu důležitou věc, což mě na Audi docela vadí, že když máš tenhle ten režim, tak nemáš úplně v nejkomfortnějším módu tlumiče. Z nějakého důvodu, nevím z jakého, ale... Oni trošku jako stuhnou, jo. Uh-huh. Takže nemohl jsem si užívat úplně tu nejlepší jízdu, nejsamotovější potom na tom vzduchovém podvozku, který tady je, a musel jsem hold jako něco za něco, no. Což jako si myslím špatně, protože toho to mohli Audi vyřešit. Uh-huh. A po těch zhruba 120 000 km, jakou máš vlastně průměrnou spotřebu s takovým osmiválcem dieselovým? Hele, tohle auto dokáže jezdit i za tyhle 7 litrů, 7,5, ale obecně bych řekl, že 9 až 10 jo. litrů nafty na každý 100 km. Takový velký vůz. Má to 2,5 tuny, má to permanentní pohon 4x4, takže tam jsou docela velké ztráty. Myslím si, že to je dost dobré. Dost dobrý motor, tak bych řekl. Velmi dobrý. Prosím tě, zkoušel jsi e-tron elektrický? Jo. Zkoušel. Ještě jsem chtěl možná říct, že ne každé auto se dostane na kameru, protože já mám možnost si vyzkoušet různá auta od různých lidí, protože jak člověk jako podniká, úspěšně podniká, tak se dostává právě do zajímavých kruhů, zajímavých lidí, kteří mají zajímavá auta. Ano. Ale ne každému se líbí, že to je natočeno, to je první ano. věc. A druhá věc je, že ne vždycky mám tu kameru při sobě, takže někdy se stane. Takže e-tron jsem měl půjčený s těma digitálníma kamerama místo 20. Dobrý auto, dobrý, určitě. Ty jsi ho měl taky určitě, že jo? Jo. No. Když jsme u té akcelerace, tak co bylo nejhbitější auto, které si kdy řídil? Mm-hmm. Nejhbitější? No, já bych řekl, že asi Tesla, no. Model S. Model S Performance, no. Ten má 2,5 sekundy a potom tam byla... To byl Ferrari F12 a Lamborghini Aventador S, to prostě to jsou auta. Ale co je zajímavé, to možná tě zaujme, že já jsem zkoušel Audi R8 V10+, a byť to auto nemá takové akceleraci, že má myslím 3,1, tak tam mě skutečně bolely mimické svaly. Jo. Ale to normálně akcelerovalo a mě se takhle stahovaly ty svaly. Mě to skutečně bolelo. Tam v nějaký moment tam totiž jako... může být větší gáčko než u té Tesly. Je to možný. To no. My jsme to vlastně dělali 0-160-0, to zrychlení a to fakt teda... Takže je to zajímavý třeba v určité Tesle, která zase mi tak nepřišla. Jo, a možná tam chyběl ten hukot a ten hromobití těch 10-12 válcových motorů. Jako, a to mi tam jako nepřišlo takhle. No, úplně. Jaký si myslíš, že budou trendy do budoucna ve vývoji vlastně automobilů a i těch sportovních automobilů? No, to je zajímavá otázka, děkuju za ní, ale já úplně nevím, jestli jsem schopen odpovědět na to, protože já nejsem odborník na auta a myslím si, že na to by tady musel být nějaký jako expert, který by řekl, co a jak bude. Ale osobně si myslím, že ten trend, jako takhle, kdybychom vzali úplně science fiction, tak je to teleportace. To je jako do budoucna, si myslím, že to možná někdy jako bude, možná. A kdybychom se bavili reálně, tak si myslím, že ten trend je skutečně nabízet, já to řeknu v obecné rovině, a když je to jakýkoliv pohon, jakýkoliv palivo, nebo jakýkoliv elektrický pohon, nebo cokoliv, tak v obecné rovině bude pravděpodobně trend nabízet auto, které je ekologické, má velmi nízké nebo nulové lokální emise, a které je jakoby vyráběno ekologicky, to znamená ten proces jako od začátku do konce čistě v té nejvíc možné ekologické rovině a stopě. A takové auto, které má i ten
pohon, jakoby ten zdroj energie, hodně, hodně ekologický. A ne proto, že by to chtěli úplně lidi, ale protože tady jsou prostě nějaká direktiva, nějaké nadřízené orgány, které budou se snažit snižovat tu zátěž na tu prostředí životní, což je podle mého názoru dobře. Teda, jo. Tak si to myslím v obecné rovině. To znamená, nebude tam ten jeden aspekt, jako ano, mám tady ekologické auto, v uvozovkách ekologické auto, kterým jezdím po městě bez emisí, ale mám auto, které jezdí bez emisí, zároveň bylo vyrobeno s nejnižším možným obsahem emisí a zároveň ta pohonná hmota, ať už je to cokoliv, ten pohon, ta energie, zdroj energie, byl vyroben a dodán tak, aby to bylo co nejvíce ekologické. To je můj osobní pohled na věc, že takhle se to bude vyvíjet. A nebude to vlastně škoda potom z pohledu toho, že lidi říkají, no ale prostě to auto, pokud nebude mít třeba ten zvukový projev, tak to prostě není auto. Aha, no víš co, já totiž mám pocit, že jako u všeho lidi se snaží jakoby něco srovnávat s něčím, jo. A vždycky máme pocit, jako že si musíme vytvořit nějakého nepřítele, jo. Takže mám benzínové auto a musím mít tady tohleto nepřítele. Ne. Jedna rada, můžete mít rádi úplně cokoliv. No, takže to, můžete mít rádi spalovací auto, stejně jako elektromobily. Nechci, aby to vyznělo nějak jako taktizování, ale já elektromobily mám rád hodně. To ví i lidé, kteří se mnou se bavili o nějakém možném prodeji nebo nákupu elektroauta. A prostě beru to jako alternativní zdroj. A myslím si, že to... Takhle, je možné, že to dopadne ad absurdum tak, že prostě benzín bude na příděl. To jsem taky už někde slyšel tu ideu, že budeš mít jako možnost mít třeba to Lamborghini Diablo někde a projet se v něm, ale budeš mít 20 litrů na měsíc. Jako. To je taky možné. Jo. A nerad bych se toho teda dočkal, protože si myslím, že elektromobil má něco a určitě má něco do sebe i to, když prostě rozezníš ten 12 válec nádherný, atmosférický, který byl nějak tvořen, který prostě na kterém se podílelo mnoho lidí a tak dále. Takže to je taky jako prostě nějaká taková vize, no. Tak si to myslím, že to by to mohlo být, jakože. Co jsi se na natáčení těch videí za ty, teďka točíš třeba 3 roky, ne? Přes 3 roky. Co jsi se na tom naučil? No určitě točit více, nebo lépe točit. To souvisí právě s tím, že srovnáváš ta svoje videa s těmi profesionálními produkcemi a říkáš si, tady je 100%, tak v kterém procentuálním podílu jsem teďka já, to je třeba 30%, tak se snažíš jako dostat se třeba na 40%. Takže už si říkáš, co udělat pro to, aby to bylo profesionálnější a aby i ty střihy byly zajímavější a podobně. Takže určitě, co se týče techniky, natáčet lépe, si myslím, stříhat lépe. A používat nástroje, které jsem jako nepoužíval a které jsem se musel doučit používat a jsem rád, že je umím teďka. A naučil jsem se taky vnímat jako ty komentáře nebo to, jak vlastně mám nějakou zpětnou vazbu na tu svoji práci. Naučil jsem se vnímat i tu temnou stranu toho natáčení a toho procesu jako, a respektive potom toho uveřejňování a sdílení jako s lidmi. Ale hlavně mě to jako naučilo, hlavně co jsem dostal je strašnou spoustu jako kamarádů. To mě úplně dostalo, že já vlastně, protože mám podnikání, které nesouvisí s Českou republikou, já podnikám na evropském a světovém trhu, takže nemám nikoho, s kým bych si mohl večer zajít na pivo prostě. Já se podnikám ve své kanceláři a mám všude po světě agenty na multimedia. Tak je to takový zvláštní, ale v té fázi jako jsem získal hodně, hodně přátel. V těch 3 letech jsem získal hodně přátel. A jsem za ně strašně moc rád, jako to je velké plus tady toho. No. Radku, prosím tě, ty jsi se v jeden moment rozhodoval právě mezi hybridem od Bavoráku a čistou elektrikou od Bavoráku. Rozhodování vyhrál nakonec hybrid? Jo. A jak na ty auta nahlížíš? Je dobře, že se na to ptáš, protože já bych strašně rád mluvil o elektroautech, elektromobilitě, když jsme tady na tom tvém úžasném kanálu. Já, když jsem vlastně se rozhodoval, jestli si mám koupit auto elektrické nebo hybridní, nebo jak to jako nazvat, tuhletu technologii, tak já jsem původně myslel, že si koupím i3 jako, a v té verzi S ještě ke všemu. To byla moje taková vize, že bych si ji koupil a že bychom ji měli doma. A teď jako ten důvod, proč, jo? Protože já mám doma 2 8válce.
A kromě toho, že mě i trojka fakt jako zaujala, tak ten důvod je ten, že já mám jako problém přenést přes srdce, když to s tím autem jedu někdy v listopadovém podzimním sichravém dnu, třeba jenom pár kilometrů, a pak to asi musím vypnout, protože potřebuji něco na poště, pak potřebuji něco zařídit, něco odvést, převést, a to jsou velmi studený starty a krátké trasy, a ten osmiválec se vůbec neprohřeje, a to mě jako na něm, potom mě to jako fakt jako trápí, opravdu jako mě to bolí za něj, jo. Takže a ten elektromobil, a tak to samozřejmě znáš sám, že jo, s svou krásnou Teslou, že prostě tam fakt jako stačí přidat trochu plyn a prostě vyrazíš a nemusíš nic zahřívat, nic předehřívat a tak dále. Dokonce si můžeš předehrát interiér, že jo, přes tu baterii a podobně. Takže jako je to něco, co mě velmi zaujalo, a já jsem potřeboval nějaké auto do města. Já jsem potřeboval něco, co mě jako ve městě bude sloužit jako právě pro ty krátké projížďky, pro ty krátké trasy. A já, původní myšlenka byla elektromobil, ale my jsme tenkrát měli jenom SQ7. Takže jsem říkal, že bychom to udělali tak, že vlastně bude jedno elektro a jeden jako na dlouhé trasy auto. A nakonec jsem zjistil, že vlastně, když někam jede moje žena tak s dětma, tak já chci, aby byli tady v tom tanku. Jako fakt chci, protože to je pro mě jako velmi důležité kvůli jejich bezpečnosti. A já bych jel třeba někam do Dánska nebo do Německa za svými obchodními partnery a nemohlo bych to prostě jako zvládnout už, jo. Tam s tím elektromobilem, no, to bylo těžší, by to bylo. Takže nakonec vyhrál hybrid, který nám slouží perfektně ve městě, bude 30 km klidně elektricky. A když pojedeš jako dálku, tak samozřejmě můžeš přepnout na benzínový pohon a dostat se tam, kam potřebuješ. Mm-hmm. To je poměrně poctivě nabíjíte, ne? Ten plug-in hybrid. Jak to myslíš poctivě? No jakože ho dáváte doma do zásuvky. Jo, jako jestli myslíš poctivě nějakým nízkým proudem, nebo jestli myslíš poctivě... Ne, ve smyslu, že ho opravdu dobíjíte. Jo, my ho využíváme úplně efektivně, naprosto efektivně. Dokonce, a to možná jenom jako legrace, jo, ale já dokonce si jako stanovuju třeba i nějaké setkání s kamarádem, nebo tak já prostě řeknu, hele, potkáme se ne v 5, ale v 7, protože já si mezi tím dobiju ten, a když mu to nedělá problém, tak já si dobiju ten hybrid a potom tam dojedu na tu schůzku zase s dobitým hybridem, jo. A dělám takové challenge, jako není to o penězích, jako že bych neměl na nádrž benzínu, ale dělám takové challenge, takže třeba jsem schopen s tím hybridem ujet 18 km na tu nádrž. Protože prostě pořád se snažím jako to, co nejefektivněji dobíjet, jo. Tak to je tak jenom, spíš hra to je, jo, pro mě. Jakou budoucnost podle tebe mají ty hybridní technologie? No já se domnívám, že jako velkou, že než dojde k tomu, že ta elektromobilita ovládne ten svět jako ve smyslu těch, řekněme, smazání těch nevýhod, jako, tak si myslím, že ty hybridy budou mít jako velkou budoucnost, jo. To je něco, kdy máš jakoby systém, který funguje dobře ve městě, nulové lokální emise, nemáš tam žádné start-stopy, nemáš tam žádné vibrace, nemáš tam nic takového, prostě jedeš v tichu, pohodě, klidu. Zároveň ekologickou stopou vůči lidem, kteří jsou okolo tebe na chodnicích. No a potom vyjedeš z města a připneš si motor, a to si myslím, že to jako funguje dobře, a vlastně odstraníš tu nevýhodu třeba nějakého nižšího dojezdu nebo nějaké potřeby dobíjení po cestě. Byť dneska samozřejmě superčáři a tak dále velice rychle to dobijou. Neříkám, proti tomu vůbec nic nemám, jako, ale jenom si myslím, že ještě pořád bude tam nějaká... Ale myslím si, že přijde doba, kdy se smaže ta nevýhoda těch elektromobilů a ta baterie nebo nějaká nová baterie třeba nabídne dojezd, který je velmi vysoký, 1000 km možná, tak potom si myslím, že ty hybridy zase začnou jako klesat. Ale a další věc je asi vstupní náklady, no, že ty hybridy dneska jsou schopny, nebo dokážeš si je koupit za podstatně nižší peníze, pokud já vím teda, jo, já nejsem odborník, ale za nižší peníze než třeba nějaký elektromobil, jako, jo, že záleží taky, jako jestli mluvíme o plug-in hybridu nebo o klasickém hybridu. To taky souvisí s tím. No. Mm-hmm. Jak se ti, Radku, daří kloubit tu tvorbu tvojí s časem pro rodinu a podnikáním? Dobře. Teď už dobře. Teď už dobře. Ale já teďka mám takovou historku. Nedávno právě jsem točil Lamborghini Huracán Performante. A ten majitel, mimochodem gentleman na nejvyšší možné úrovni, velmi dobrý kamarád, doufám, že teda můžu říct dneska,
tak byl překvapen, kolik času se tomu jako věnuje. Jo. On si jako myslí, že se to jako přijde, natočí se to, jo. Ale já jsem vlastně, je fakt, že já prostě mám třeba 8 nebo 9 hodin přípravy jenom technické. To znamená, že to o tom autě musím vědět všechno, já se ho musím naučit takzvaně. A potom mám přípravu ještě scénáře nějakého, jo, nějakého námětu scénáře, kde budeme točit, jakou lokalitu vybrat, jestli tam budeme od XY hodin, jak se bude zvyšovat provoz, jo? Jestli to auto, když vlastně budeme s ním jezdit dopoledne, kdy ještě ten provoz není tak velký, tak jestli vlastně nebude příliš špinavé už potom na ty statické záběry. Takže ono to jako je, ta příprava je třeba 2 dny, jako reálních 8 plus 8 hodin. Potom je to natáčení, to je během jednoho dne hotové, protože tam ten majitel jako ti nedá moc času, jako že by ti řekl, no nech se tady jako do zítřka. A potom je ten střih, ten trvá taky prostě jeden den. No. Takže dohromady bych řekl 4 dny, jako než se natočí video. No. A co všechno si z toho děláš sám a co ještě používáš pomoc někoho? Hele, dělám si, teďka to mám tak, že vlastně všechny záběry si dělám sám, ale je fakt, že teda poslední dobou se mnou jezdí Martin z nejrychlejší Tesla.cz, určitě znáš, že jo? A ten mi pomáhá hodně na různých jakoby záběrech na stabilizátoru, pomáhá mi hodně záběry z dronu, protože on má ty letecké práce, že jo? Takže on vlastně může tady tyhle ty věci dělat. Tak to je hodně velká pomoc, to jako mu děkuju takhle do kamery. Martine, děkujeme, Martin bude nám stříhat tohle video. No, tak to je super. Takže by se mohli udělat nějaké překvapení Martinovi, ne? Třeba něco takového, aby to mohlo pěkně střihnout. A jinak mi pomáhal Jirka, můj kamarád, vlastně dlouholetý, který má velmi dobré zkušenosti s natáčením. Pomáhal mi synovec Martin. Tak to je taky úplně úžasná pomoc. Je, a budeš se možná divit, ale tyhle majitele těch super luxusních a hyperdrahých aut, tak velice často mi pomáhají natáčet a jsou velice rádi a jsou jako součástí toho a drží ty odrazné desky a ty slidery a je to hezký. No. Věřím. Ty Radku, po zhruba, já nevím, kolik jsi 100 aut třeba vyzkoušel, tak kde ty vidíš ten hlavní rozdíl mezi tou technologií, vlastně toho spalovacího vozu a elektromobilem? Jo, no teďka mám spočítané, že bylo 300, teda už jako aut, tak jsem zkoušel nějak. A ještě jednou zopakuju, já prostě nemám rád, když někdo jakoby vytváří jakoby kontrasty, víš, jakože řekneš, tohle to je elektromobil, to je moje cesta a tady tohle ty spalováky, to prostě nenávidím, jo. A nebo naopak, jako vy, ale a úplně nejhorší jsou lidé, kteří s těma spalovacíma autama stojí na těch, víš, na těch místech a ještě to dělají schválně, záměrně, aby jako ukázali světu, že jsou kreténi. No, omlouvám se to slovo. Ale když se vrátíme zpátky k tomuhletomu tématu, já totiž vnímám to tak, že prostě byť mám rád spalovací auta, elektroauta, prostě beru to jenom jako jiný druh pohonu, tak mně se na elektromobilech líbí právě ta jednoduchost. Možná zdánlivá, já nejsem odborník, ale mně přijde, že ty elektromobily jsou velmi jako jednoduché na to, jak vlastně, když to porovnáš s tím spalovacím motorem. Já to třeba řeknu jednoduše, vezmeme si nějaké, já nevím co, BMW M3, jo, to jsem taky měl, BMW M3, jako a to je auto, které má zadní náhon. A teď si to vemte tak, že máte zadní náhon, motor vepředu a nádrž vzadu. Takže pohonné hmoty se musí, nebo zdroj energie se musí přesunout z jedné části toho auta do motoru. Tam se to teda jako spálí nějak v těch válcích, že jo. Je tam nějaká olejová vana. Musí to mít olej nějaký, že samozřejmě nějakou náplň olejovou. Teď to jde do nějaké převodovky, ve které je strašně moc uzubených kol. Zpátečka, jo, 7 rychlostních stupňů, dvojspojka to byla, že jo, a tak dále. Takže tam máš to všechno dvakrát. A tam je taky nějaká olejová lázeň, jo. Tak zase musíš mít olej v převodovce. A teď to jde dále nějakým kardanovým řídelem, to je, v mém případě to bylo jako z karbonu, ale normální kardanovým řídelem to jde někde do nějakého rozvodu, do diferenciálu a tam to jde na ty zadní kola. Takže ty vlastně jakoby ten zdroj energie, který je vzadu, přesuneš tam a potom ho přesouváš zase zpátky na zadní kola. A to není všechno. Z toho motoru totiž jdou ještě splodiny, takže tam musí být nějaké svody, výfuky a ty musí jít zase z té přední části dozadu. Jo? A mně to přijde jako dost jako krkolomné řešení, jo? Ale tak to funguje. Tak a když to vlastně porovnám třeba zase bez BMW i3S, o kterém snad vím asi nejvíc, protože jsem ho projížděl hodně často, tak to vezmeme jako, že tam máš jakoby live modul a drive modul. A ten drive modul máš baterky,
a je to připojené k třífázovému elektromotoru. A přímo napojené na zadní kola. Jo, tam je jenom jedna nějaká jednostupňová převodovka, nějaký základní převod, ať tam je. A rozsah prostě 0 až x tisíc otáček toho elektromotoru. No a když chceš zpátečku, tak to snad stačí jenom přepolovat, jako jedeš na zpátečku, jo? Nebo nedabíjet, nebo nedávat mu energii, když chceš jet na neutral. Prostě jako úžasné, jo? To prostě mi to přijde, ale samozřejmě jako neříkám, že to je úplně super jednoduchá záležitost, taky je důležité chladit ty baterie a podobně, ale jenom chci jako naznačit, že je to daleko efektivnější. Jo? A když se bavíme o ekologické zátěži, na toho, když porovnám spalovací motor a elektromobil, tak hodně lidí říká, no jo, a to se musí tady někde vytěžit ty baterie, že jo, a musí se to tam jako, to, a teď to je neekologické, doprava těch baterií vlastně na tom místu, kde se to vyrábí a skladování a tak. Ale jako to samé platí o spalovacím autě. Jo, jenom si třeba jenom ten výfuk. Jo, ten výfuk se musí někde vyrobit, za použití určitě taky z nějakých kovů třeba. Některé, platina, jestli se nepletu. Platina se tam používá podobně v těch různých filtrech a podobně. A to jsem ještě nezmínil, žádné ty filtry olejové a podobně, které tam nemáš jako v tom elektromobilu. A teď se to musí zase někam dodat do nějaké továrny, kde se to jako skompletuje, smontuje. Takže tam to je taky neekologické. A když se bavíme o tom, že máš někde proud, odebíráš a že ten proud je distribuován někde, no tak to máš úplně to samé u nafty nebo benzínu. Taky je někde čerpací stanice a někde tam musí být nějaká distribuce toho paliva, kde se to dá do těch nádrží a můžou se to lidi odebírat. Někde se to na druhém konci světa vytěžilo, že jo, ta ropa. Přesně tak a potom se to musí převést. A finální ten článek je, že se to musí dovést z nějaké té rafinérie na tu čerpací stanici, aby ten člověk tam dojel a načerpal si ty pohonné hmoty, nehledě na to, že už sama o sobě ta čerpací stanice, to složitost toho, čerpadla, filtry různé a podobně. To taky není úplně jednoduché. Takže já rozhodně si nemyslím, já bych dokonce řekl, i když nejsem odborník, ale dokonce bych jako typl si, že to je jedna ku jedné, že tam prostě ta ekologická zátěž prostě taky je. Jo? Takže argumentovat tím, že jsou tady někde litiové baterie a podobně, je sice samozřejmě moc, jako ano, beru to jako argument, ale musíme říct i to B, že vlastně spalovací auto je to samý. Jo, to má taky. On ta naděje do budoucna je v tom, že to, co jsi říkal, že pokud budeme ty auta vyrábět, nabíjet a recyklovat čistou energií, tak pak to vlastně jednoznačně bude čistější než provoz. Ne ekologické, pořád to má nějakou zátěž, ale bude to ekologičtější než ty auta spalovací, protože tam pořád prostě spoléháme na, na tu těžbu té ropy. Mm-hmm. A nehledě na to, že vlastně, když to ještě doplním možná, tak ty obnovitelné zdroje energie, které jsou tady, tak nám vlastně dávají tu energii relativně v té čistší formě, než když to je u toho spalovacího auta. A další věc je, že když já jsem ti to psal v jednom komentáři, jo, ale já jsem si dělal takový jako soukromý průzkum toho, jak se v nějakých těch velmi exponovaných lokalitách produkují ty emise v rámci těch tepelných elektráren, uhelných elektráren. Jo. Takže od roku 2012 jde vývoj nebo prodej elektromobilů jako výrazně nahoru. Možná v rámci stovek procent, nebo nevím, teď nevím. No možná i od roku 2012 to budou tisíce procent. Tisíce procent. Protože jenom meziročně je to skoro 200% jako nárůst. Že v prvním pololetí roku 2020 představovaly elektromobily kolem 8% nových osobních automobilů v Evropské unii už byly automobily do zásuvky, to znamená čisté elektromobily nebo plug-in hybrid. A přesto ale, když se podíváš na ta exponovaná místa, tak ten vliv emisí jde dolů směrem, jako ten je čistší prostředí, než tam bývalo v tom roce 2012. Jo? Samozřejmě souvisí to s nějakými zase filtry, s nějakou technologií novou, která se aplikuje v těch elektrárnách, ale argumentovat tím, že tady jsou nulové emise a tady máš ty svoje, jak tam psal ten člověk, tady máš ty svoje děti prostě a tak a ty nechceš, aby tady prostě měli nějaké emise a zároveň nemyslíš na ty lidi, kteří jsou někde v Radvanicích, Bartovicích, v Ostravsku, někde, jak jsou ty uhelné elektrárny. Jako tohle to není argument, protože ty emise jdou dolů. Hlavně uhelné elektrárny budou zhruba do 15 let odstaveny v podstatě všechny, protože bude neekonomické je provozovat. Protože je výrazně levnější dneska stavět obnovitelné zdroje energie, než provozovat současné uhelné elektrárny. No. Tak to víš asi lépe ty, to já nevím takové věci, ale je to pravda, no. Tak to beru. No. Ale jak říkám, mám rád obojí, spalovací motory i elektromotory. A pořád máš alternativu. Taky jsou komentáře, to je taky zajímavý, a lidi říkají, že tě někdo do toho tlačí. Tlačí tě někdo do elektromobilu? Ne,
Já si můžu koupit dneska 12-válec klidně, 10-válec, 8-válec, některé atmosférické, některé turbomotory. Já teda nevím, jestli mě někdo tlačí do něčeho, ale já pořád mám jako výběr. Když budu chtít, tak si můžu koupit 10-válcové auto. Jo. Takže pořád je to jenom prostě alternativní pohon. Já jsem rád, že tady je, protože by to byl jenom benzín, jenom nafta. Nebylo by to trošku jako zvláštní. V čem je pro mě hrozně sexy je, že já si můžu tu elektřinu vyrobit na střeše našeho domu. Tak. No, a pak z toho mám fakt dobrý pocit. Ano, že to je přirozené spojení, ten elektromobil a fotovoltaika. Přesně, přesně. Já vím, že ty mi říkali vlastně lidi, když jsem se připravoval náš rozhovor, že ty seš člověk, který opravdu myslí ekologicky, žije ekologicky, nebo snaží se tu stopu mít co nejnižší. Mimochodem, já taky, i když mám tyhle ty auta, tak snažím se je nevyužívat moc často. Takže s tímhletím SQ7 jako moc nejezdím po městě. Takže buď jezdím s hybridem, anebo nejčastěji mě potkáš v tramvaji, nebo v metru, nebo pěšky chodím. Jako to je realita, to není žádné zase, že bych teďka si chtěl udělat očko, ale realita je, že když třeba přijedu na Anděl hybridem, nechám ho tam nabíjet, tak vlastně jakoby celou tu trasu, když jdu třeba na Staromák, nebo jdu pěšky, většinou, když to úplně jako prší. Když prší, tak samozřejmě si vezmu tramvaj. Jo. Jednak to nemá smysl jezdit do centra města, tam strávíš hodinu v kolonách, to je první. A druhá věc je, že člověk se snaží jako tu ekologickou stopu snížit co nejvíce. Takže třeba můj jako závazek v rámci ekologie je nekupovat si nové věci. Já prostě bych si mohl teďka koupit nové kolo, teďka chci a chtěl jsem si koupit nějakou kytaru a takhle. A já to prostě jako si odkládám ještě tyhle ty věci, protože i ta kytara, i to kolo, prostě musí někde jako někdo dodat a už to máš jakoby nějakou zvýšenou ekologickou zátěž. Že musí začít člověk u sebe, že? A potom se to násobí. A v tom mi přijde kouzlo těch elektromobilů, že to je takové, že vám to mění paradigma vidění světa, že mm-hmm. to jde i jinak mm-hmm. a najednou to člověk se to jakoby, jako sněhová koule se to přenáší potom do přemýšlení o různých aspektech našeho života, že to vlastně mm-hmm. je takovej spouštěč tom, že přemýšlíme nad svým životem jinak, než mm-hmm. ho viděli předtím. Mm-hmm. Co vás? Na co se, Radku, můžeme v tvé tvorbě těšit? No, teď jste viděli testy těch supersportovních aut, tak samozřejmě to bude, prolne se to s nějakými třeba i terénními auty. Zkusím nějaký elektromobil, ideálně by byl ten Taycan, taky nechci ti jako do toho tvého kanálu nějak zasahovat, ale taky bych chtěl si to vyzkoušet. Asi to zaslouží Taycan. Tak třeba to vyjde. A chtěl bych natočit nějaké videoblogy, které se budou týkat, nebo které se týkají jakoby v detailingu hodně. A pak nějaké zase testy aut, zaměřím se hodně na Mercedes, protože Mercedes tam byl jako krátce. A určitě, nevím jako kdy to bude vydáno to video, ale určitě si myslím, že bude test Audi RSQ8, což je 8-válcová Audi. Tohoto typu, to je SUVčko. Mm-hmm. Takže něco takového. No. Radku, prosím tě, co to máš na krku? Si s tím rád hraješ? Jo, já si s tím hraju. Hele, to je zajímavý, to je, a hodně lidí říká, je, to je zajímavý smajlík, jo, ale to jako je sice smajlík, tady tohle. Ale souvisí to s dárkem mé ženy, ona mi to dala, tady tohleto. A je to, prosím tě, John Bon Jovi, Have a Nice Day. Takže když si dáte na YouTube Have a Nice Day, tak tam na tom klipu je tady tenhle ten smajlík pořád. Jo. A mně se John Bon Jovi nebo Bon Jovi kapela líbí strašně moc. A tak proto to tady je. Tak to je tak na závěr. No, Radku, ty máš přes 12 000 sledujících nebo odběratelů mm-hmm. na YouTube. Co to vlastně jako znamená, když má člověk 12 000 odběratelů? Dá se vůbec hovořit o tom, že to máš aspoň kapesné z toho? No já jsem dlouhou dobu možná se bude dělat, já jsem dlouhou dobu to neměl vůbec peněžené. Takže já jsem to skutečně... Reklamy před videem, za videem. Tak, já jsem to neměl tady v rámci těch reklam vůbec, protože jsem si říkal, je to něco, je to jeden projekt, protože všechno vlastně dělám na bázi biznisu. Tak jsem chtěl udělat jeden projekt, který by nebyl zatížený právě penězmi. Jo, což je jako zajímavé, že to dává jako daleko potom větší volbu a možnosti a svobodu tvorby. Jo, že tam prostě nejsou... Když nepočítáš příjmy, výdaje, blablabla, pořád jakoby nedáváš to nějakých nůžek a tak, tak prostě máš daleko větší možnosti a svobodu výběru té tvorby. A pak jsem to zpeněžil a já to zpeněžuju proto, protože ten výsledek nebo ten výběr těch peněz potom předám dál. Jo, to znamená, jako když to řeknu, tak mě za tu moji celou dobu mi přišlo na účet
asi 15 000 korun. Já jsem z toho 12 000 předal jednomu člověku, který je nemocný. A teďka až je další výplata, tam je nějaká hranice 2000 nebo něco, až je další výplata, tak já vlastně ty peníze zase dám někomu potřebnému, tentokrát asi útulku pro psy. A chci prostě podporovat tyhle ty projekty, takže lidi, kteří se dívají na ty videa, tak zároveň mohou mít aspoň dobrý pocit z toho, že třeba nepřímo přispěli potřebným a lidem, kteří to potřebují, jako tu pomoc. No. Jinak to atraktivní, asi možná sám, já nevím, jako, jestli o tom chceš ještě nějak něco ty říct, ale mně to prostě atraktivní, jako třeba finančně vůbec nepřijde. Jo, jako, to je čistá charita. Jako. Čistá charita prostě, jo, jako, já když to srovnám potom s mým normálním biznesem, tak to se nedá vůbec jako, no, srovnat. No. Jo. To je 3000 korun měsíčně příjem, jo, z reklam. A ještě zajímavá věc, ještě jestli můžu poslední, jako to mě jako zaujalo, a když mám tu možnost to říct, a velmi, co mě naučila YouTube a vůbec ta tvorba, ty lidi, kteří mají tyhle ty auta, jsou hodně, hodně zajímaví. Jako vůbec, nemůžu říct vůbec, ale ve většině případů se nejedná o lidi, kteří by byli nějací arrogantní, namyšlení a nevydělali ty peníze poctivě. Většinou znám tu jejich historii nějakým způsobem, buď to jsou moji kamarádi. A já si myslím, že tady je strašně ještě zakořeněné ve společnosti ta doba průmyslová, víš, jakože jdeš do práce na 8 hodin a potom jdeš z práce a dostaneš nějakou výplatu. Ne? A kdo má více, tak je zloděj. To je taky zajímavý, jo. Máš jako peníze, tak se, automaticky seš zloděj. Někde jsi to, nebo zbohatlík, nebo jak to oni to říkají. A já si říkám vždycky, jako kde se to, a oni třeba jsou schopni napsat, no kdyby si vydělal takové auto, tak to by musel dělat přes časy nějaké. Jo. A prostě, takže oni přemýšlejí v té průmyslové době, kdy vlastně po průmyslové revoluci jednotka práce rovná se jednotka peněz. Jo. A dneska jako jsou ty možnosti, já vždycky jako říkám, protože ještě na Instagramu, jestli můžu teda udělat reklamu na Instagramu, no, tak na Instagramu jsem měl nějaký jakoby i pořad pro začínající podnikatele, nějaké jako Instagram videa, kde jsem jako zmiňoval tady tohle ten fenomén, že na českém trhu třeba podnikat je podle mého názoru hodně jednoduché. Pořád. Já nepodnikám na českém trhu a mám to velice složité, bych řekl, na těch evropských, protože jsou velice náročné trhy. Nejen z pohledu zákazníků, ale i z pohledu toho, jak tam služby jsou nabízeny. Tady, když si vezmeš jako jakoukoliv službu, anebo když si vezmeš třeba set nějakých třeba 20 služeb, tak 18 z nich jako nefunguje na 100%. Se dá udělat lepší, než jsou. Takže ty vlastně jakoby zavoláš někde nějakou linku, že chceš něčím pomoct, ty nevezme ti to nikdo, nebo jsou na tebe nepříjemní, jo. A nebo prostě napíšeš nějaký mail, on ti neodpoví ti lidi vůbec, jo. To přijde. A takže velice jednoduché prostě tady vzít něco. A není pravda, že nic nebylo vymyšleno. Že všechno bylo vymyšleno, jo, naopak. Je tady spousta témat okruhu, kde můžete začít podnikat a můžete vydělat velké peníze a nepotřebujete být někde v práci 8 hodin denně a můžete si to udělat podle sebe. Takže to mě naučilo, že ty lidi, kteří ty auta opravdu mají, jednak jsou velmi dobří jakoby s tímto zdravým Dolakymem 1984, který mi půjčil obě dvě Ferrari, velmi dobří jako lidé, jako mají dobrou duši, mají dobré srdce, pomáhají lidem, pomáhají, mají charitativní projekty, jo. Ten The Lucky Man 1984, nemůžu tady říkat jeho jméno, tak ten vlastně pomáhá dětem, jo, vozí je v tom Ferrari prostě, jo, a tak dále, jo. Takže mi se tady tyhle ty lidé jako velmi jako v 90% mi přijde, že jsou jiní než takový, jak na ně společnost nazírá momentálně. Já se domnívám, že se výrazně posunul za těch 30 let po revoluci tento vnímání, že byly takový ty tvrdý 90, kdy to byly opravdu lokte a kdo ví, jak ty lidi tehdy k tomu, jak si bohatství přišli, jakou cestou, ale domnívám se, že ty další dvě dekády, to už jsou lidé, kteří si opravdu jako poctivě vydělávají peníze, drtivá většina z nich, a jsou to právě už ti lidi, které protože si je odedřeli, protože na to museli přijít, jak to udělat, aby se ty peníze dali v té konkurenci vydělávat, tak mají svoji pokoru a mají už, to jsou pro mě už lidé. Ta poslední vlastně dekáda, respektive dvě, už jsou lidé, kteří kultivovaně přispívají té společnosti a zaslouží si ten úspěch. A zároveň mám jako radost toho, že oni dneska právě už můžeš mít ty svůj videoblog, kde můžeš tyhle ty, jako ten vlastně ten jejich majetek představovat a oni se nemusí bát, že by jim jako někdo
podnášel děti od školy a tak, jo, že se dneska vlastně už můžou dávat na odiv vlastně ten úspěch. Jo. To v těch 90. letech ještě nebylo. Jasně, mění se to samozřejmě. A je to jako fakt zajímavý sledovat, jak se vyvíjí jako tady tyhle ty věci. No a ještě, co mě jako zaujalo, hodně lidí píše, třeba i elektromobilita jako taková, píšou, no hele, přece pro tyhle ty lidi, kteří mají auta za x milionů, je velice jednoduché natankovat a utrácet ty peníze na ten benzín nebo naftu. A zase si myslím, že to je hodně velký omyl a hodně rozšířený omyl. Jako. A já si myslím, že to souvisí právě, pokud ten člověk vydělal ty peníze lehce, snadno a jako třeba neúplně poctivě, tak si myslím, že je taky lehce a snadno utrácí, bez jakýchkoliv problémů. A pokud ten člověk vydělal skutečně každou korunu, jako za každou korunu stojí nějaká energie vydělanou, tak si myslím, že i třeba naplnit ty nádrže naftou a jezdit za 20 nebo 15 nebo 10 litrů je fakt jako rozdíl. Myslím si, že ty lidi jako neřeší úplně tu ekologickou stopu, ok, dobře, ale řeší se třeba, já nevím, benzínový Range Rover, nějaký osmiválec. Hodně lidí si ty benzínové Range Rovery vyměnilo za naftové SQ7. To mi říkal člověk, který to fakt jako prodává, ukazoval mi příběhy těch lidí, kteří prostě měli fakt jako benzínové auta, které vyměnili. Že on to není jako úplně sranda, já když jsem měl M3 jako na denní ježdění, tak já jsem utratil 20 000 za benzín měsíčně, co mi přijde jako poměrně hodně peněz. Jo. Takže není to tak, že by lidé nešetřili a zrovna jsou příklady lidí, o kterých vím, že si můžou koupit v podstatě jakékoliv auto i za desítky milionů korun. A přesto, když si koupují auto, tak přemýšlejí, že se ho předělají na plyn, na LPG. Jo. Já se jim prostě nedivím, jako vyhodit peníze jen tak oknem, a to si myslím, že je docela dobrá Tesla. Já nevím, jestli to funguje ještě, že máš jako nabíjení, když jsi první majitel, že máš nabíjení zdarma. Já myslím si, že Martin s nejrychlejší Teslou byl jeden z posledních, kteří to tak mají, ale myslím, že teď už to tak není. Když v srpnu 2020 koupíš model X nebo S, tak už to tak není. Není. No dobře, no, ale pořád to máš jakoby třeba zajímavé cenové. No, za 6 korun kWh, tak jo. To je jenom o trošku dražší než doma nabíjení. Jo. No, tak jo. Radku, moc krát děkuju, že jsi přijal pozvání ke mně do kanálu a povídat o tom, jak si o světě spalovacích a elektromobilních vozů. Mm-hmm. Prosím pěkně, dejte nám v komentářích vidět, co si o těch tématech, které jsme probírali, myslíte. Rádi se k ním, myslím, že oba dva vyjádříme, když to budou slušné, kultivované komentáře. Ty ostatní mažem, viď? Ty, co jsou zprosté, ty my mažem. Ne, stojí za řeč. A pokud se vám video líbilo, prosím, dejte palec nahoru, sdílejte s kamarády a je nejvyšší čas, abyste začali odebírat kanál Akcelerace videoblogy, respektive Elektrodét. Tak jo, děkuju moc. Ahoj. Ahoj. Mějte krásný den a zase za týden. Tak dobrý, ne? Můžeme zkusit ještě jednou, jakoby jenom výrazově. No, jasně, no, ještě jenom to intro. Pro jistotu jenom. No, jasně, jenom jasně, dobrý, ale Martin vybere. Přesně, Martine, vyber si to lepší, jo, prosím tě. Ne to horší.